maluca. Yo! Jo! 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 Pro sebe, Peťo, pro sebe. Viki, Viki! Poď, poď! Vono! Na prvý! Poď, poď! Ide v otoče! Dobrý, dobrý, dobrý. Poď, poď, Nevadí, dobrý, dobrý, dáme to. Dobrý, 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 Do něho jeden! Dobře, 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 dobře! Výborně, Pavle! Vidíš má? První Brandy! To je ono! Dobře! Pojď, Pavle, pojď, ještě máš. Lukáš. Kluzí. Dobrá. Kotila, pojď. Kdyby on s tím počítal, rozumíš, on s tím... To celý ještě ale já jsem si mám brýle a jsem tím prvě oči jak prska. Lukáš. Velký no! Dobrý, výborně! První odkop. Dávej to.
Dobrý, klidu! Klidu, ošem! Díky, dobrá. Peťo, Pavel, Pavel! Já, kadu, kadu! Hraj! Hraj! Dobře, dobře, Pusto! Pojďte, kluci, nevadí! To je ono bydlo, pojď! Jo! Vít! Ne, ono!
Dobře, Říku, dobře. Pavel, od Pavel, chod! Pojď, pojď, jelem. Nebuď ta, jo. Dobře, to je ono. Pavel! To je ono. Dobrý, pojď, vytlaš to ven! Vytlaš to v rendy! Jdete potom račovi, bebe! Ano, dobře, vidlo, dobře! To je dobrá, to je dobrý. Matěj! On mi to zkrasuje na zem. Uraž to! Děkujeme. Dobře, dobře, Lukáši! Tak jí to dávej, ale. Uvidíme to, půjďte hrát do prdele. Výborně, Miklo. Dobře. Sám, sám byš, puš! Ty vole, to. Teď je tady! Kusí! Dobrý, nevadí kam, že tam to. Po sebe! Musíš se tohle dávej, pryč! Ada! Ty vole, to nedáme pořád! Já vidím! To je blbe! Nevadí, nevadí, jdeme! Vyhráme první hlavu! Nepustíme to! Poločas 0-2.
má, hej, mě to svoje, furt! Tam jde! Dobře, Kamil, dobře! Dobře, dobře, dobře! Pojď! Stoj, ma, stoj! Pojď za mě! Pojďte na zeleně, pojďte, neví co, pojďte! Bomba! Hey! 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 H
aby to spadlo za ně! Aby to spadlo za ně! Výborně! Až ramena! Skus, Pojďme, Pavle! Na zem! Hada!
Pojďme tak. Už! Ale! Odčali! Nemá! Jsi normální! Říkám urvě! Díky, pojď do sebe. Tak, Miky, to je ono! Výborně! Tak, Haro! Díky, to je ono! Pojď, jdu za to! Pojďte, máte! Čekaj, pomoz to! Ale, čekaj, čekaj! Ale, ještě. Cigi! Hej! Cigi! Hej! Cigi! Cigi! Cigi!